Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 12. května. V Litoměřicích začal autosalon na zahradě Čech. Nový zvedací systém v srdíčku pomáhá uživatelům i zaměstnancům. Program regenerace památkové péče v Litoměřicích. Město Litoměřice rozděluje granty na kulturu. V litoměřické nemocnici vystavuje fotograf Svoboda. Dětský festival tance Brozanský drak. Oblíbený autosalon začal v pátek 12. května na výstavišti Zahrada Čech v Litoměřicích. Letošní ročník sebou nese řadu překvapení, od rozšíření počtu nejprodávanějších značek nových osobních automobilů až po řadu speciálních doprovodných akcí. U mnoha vystavovaných automobilů je zároveň možnost testovacích jízd, většinu vozidel pak je možné si okamžitě koupit, zamluvit nebo objednat, nechybějí ani speciální výstavní ceny. Aut je relativně dost, já si troufnu říct, že se můžeme bavit v řádech až třeba 300, možná i 500, tím, že i v sobotu se trošičku ten počet navýší, takže teďka to ještě není úplně aktuální. A značek je tu cirka 25 a jsou tu takové speciality, jako samozřejmě vyhledávaný Kodiak, a jsou tu různé modely značky Audi, Volkswagen, a pak jsou tu takové ty značky Opel, Renault, Dacia, Hyundai, ono není možné všechno jakoby vyjmenovat, je tu toho mnoho. Nové modely vozů nejsou to jediné, co návštěvník v rámci výstavy uvidí. Nechybějí karavany, obytné vozy, vysokozdvižná technika, skútry, profesionální hasičská technika, včetně ukázek záchranných prací, RC modely různých dopravních prostředků, modely závodních vozů a řada dalších dopravních specialit, které jistě potěší všechny milovníky motorismu. Autosalon na zahradě Čech je doplněn o zajímavý kulturní a doprovodní program. V sobotu proběhne tradiční 34. mezinárodní sraz veteránů, kteří absolvují svoji spanilou jízdu se startem tady u nás na výstavišti. A v sobotu neděli před správní budovou proběhne speciální Crafter Experience Roadshow a všechny tři dny probíhá Golf Roadshow, kde se představuje nový model Golfu. V neděli proběhne sraz tuningových aut. Veteráni i tuningáři budou projíždět kolibovou bránou a budou parkovat před pavilonem K na té ploše velké. Více informací včetně podrobného programu naleznete na www.zahradačech.cz. Překvapení, radost, smích a emoce zavládly v Centru pro zdravotně postižené děti a mládež Srdíčko, příspěvkové organizaci města Litoměřice. Chvíle dojetí zprostředkoval nový stropní zvedací systém, díky kterému mohou děti i mladiství upoutaní na invalidní vozík vstát a chodit. V manipulaci s uživateli pomáhá také zaměstnancům. Bude sloužit uživatelům a zaměstnancům sociální služby denní stacionář. Vzhledem k tomu, že tuto službu poskytujeme osobám s mentálním a tělesným zdravotním postižením, to znamená, že jde o osoby, které jsou většinou upoutány na invalidní vozík. Tento systém bude sloužit proto, aby nám pomohl aplikovat přesuny. Další možností tohoto systému stropního zvedacího je i nácvik chůze. K tomu nám bude sloužit extra vesta závěsná, kterou upoutáme uživateli na hruď, a uživatel i přesto, že je upoutá na invalidní vozík a vlastně vzhledem ke svému zdravotnímu postižení má omezenou pohyblivost, tak může chodit a my ho můžeme k té chůzi aktivovat. Do současné doby prakticky ten systém byl takový, že dvě pečovatelky nebo pracovnice v přímé péči mohly provádět tyto přesuny. Dnes už je situace jiná, dnes stačí jedna zaměstnankyně denního stacionáře, aby mohla tento přesun realizovat. Jsem pyšná na to, že tento systém zde v naší organizaci máme, neboť opravdu v rámci celé České republiky nenajdete denní stacionář, který je takhle vybaven, a my se snažíme prostředí a podmínky umožnit našim uživatelům takové, aby jsme jim aspoň částečně umožnili nebo pomohli překonat jejich handicap. Nový zvedací systém si pochvalují zaměstnanci Srdíčka i sami klienti. Pomůže to jak k té chůzi hlavně, protože můj syn potřebuje chodit, že jo. Chtěla bych i teda, aby se zkoušelo, aby chodil sám s chodítkem už, a pak posléze pomalinku ho pouštět bez toho chodítka, že jemu očividně to strašně se líbilo.
Město Litoměřice přispělo na modernizaci zařízení pro uživatele srdíčka ze svého rozpočtu celkovou částkou 600 tisíc korun. Při předání nechyběl místostarosta Pavel Grund a vedoucí odboru sociálních služeb a zdravotnictví Litoměřického městského úřadu Renáta Jurková. Dál, co se připravuje pro srdíčko, byl proveden energetický audit, který zhodnotil potřebu zateplení budovy a čeká se na vhodný dotační titul, až bude vypsán, nebo on už je vypsán, ale samozřejmě srdíčko je v nějakém pořadí mateřských školek a základních škol, takže až přijde řada na srdíčko, tak se bude realizovat i tato akce. Také v letošním roce pamatuje město Litoměřice s finanční podporou i na své četné kulturní památky. Město je památkovou rezervací a v péči o památky se řadí v republice dlouhodobě mezi nejlepší. Program regenerace městské památkové rezervace je vlastně tradiční dotační program Ministerstva kultury České republiky. A v letošním roce jsme získali 2 390 000 korun. K tomu město dalo ze svého rozpočtu něco málo přes 400 000 korun. Takže tyhle ty peníze vlastně poputují na obnovu nemovitých kulturních památek v historickém jádru města, v městské památkové rezervaci. Konkrétně letos je to 9 objektů. Budeme dělat dvorní fasádu radnice z grafita, restaurátorské práce, dva kanovnické domy, respektive fasády na dvou kanovnických domech. A potom tam je, tuším, fasáda u Jelena, vlastně střední odborná škola. A potom třeba za zmínku stojí i restaurování vrat v Jezuitské ulici. Je to ten dům u Modrého hroznu, ten problematický, tam ten průchod směrem ke gotickému dvojčeti. Takže ta vrata. Město se nyní snaží dohodnout s vlastníky domu u Modrého hroznu, získat průchod na parkány do pronájmu a zkulturnit ho. V současné době je totiž posprejovaný grafity a některými lidmi zřejmě používaný i jako toaleta, což je i vzhledem k tomu, že jde o přímou cestu k nejstaršímu a hojně navštěvovanému gotickému domu ve městě, mírně řečeno nevhodné. Město Litoměřice opět rozdělovalo finance na podporu kultury. Granty na činnost kulturních organizací i podporu jednotlivých kulturních akcí schvalovali zastupitelé i rada města. Stejně jako v loňském roce, i ten letošní rada města, respektive zastupitelstvo, rozdělovalo jak v rámci dotačního programu na podporu celoroční činnosti kulturních spolků v Litoměřicích 500 000 korun, kdy tradičně byly podpořeny pěvecké sbory, divadelní soubory a další spolky aktivní na kulturním poli. Dále potom jsme rozdělovali 1 milion korun na jednorázové akce, a sice v rámci Litoměřického kulturního léta a jednorázových kulturních akcí. Byly podpořeny jak akce tradiční, jako například Litoměřický kořen, pátý ročník Litoměřických svátků hudby, nebo můžu jmenovat i osmý ročník divadelní benefice, kterou pořádá Centrum pro náhradní rodinnou péči v divadle Karla Hynka Máchy. Pak už možná za tradiční lze považovat i Allfest, což je teda alchymistické Litoměřice, které budou vlastně poslední týden v květnu. Finanční výši podpory kulturních akcí a organizací vybírá a doporučuje dle předem daných kritérií kulturní komise, která funguje jako poradní orgán rady města. Členové komise posuzují jednotlivé žádosti o dotace a bodují je na škále od 0 do 5. Množství získaných bodů nakonec poměrově odpovídá výši přidělených peněz. Speciální skupinu pak tvoří akce zařazené do programu Litoměřického kulturního léta, které probíhá od června do září. Je to vlastně takový koncept kulturního léta, jak pro příspěvkové organizace zřízené městem Litoměřice, tak i kulturní spolky, které jsou podpořeny právě z těchto dotačních titulů. Jde nám o to, abychom pod jednotnou propagací vlastně nalákali návštěvníky na bohatý kulturní program. Několik desítek hostů se dne 9. května odpoledne sešlo v hale Litoměřické nemocnice na vernisáži snímků fotografa Jiřího Svobody, který je známý svou výpravnou knihou Tajemství českého středohoří. Hlavním motivem fotografií jsou historické a přírodní zajímavosti našeho kraje, jako vodopády, hrady, vzácné rostliny a geologické fenomény.
V nové knize, kterou připravujeme, tak jsou fotografie, které jsou zároveň přítomné i tady na té výstavě. Podstatná část těch obrázků je tedy z té první knihy, Tajemství Českého středohoří, ale samozřejmě, že jsme využili i ty obrázky, které jsou v té druhé knize. Celkem je tady 22 panelů a nemám přesně spočítané ty snímky, ale protože nejméně na jednom panelu jsou dva snímky, tak dá se říct, že jich bude nejméně takových 50-60. Jiří Svoboda v současné době připravuje novou knihu, kterou nazval Zázračné české středohoří. Vyjde na podzim letošního roku. Nosným tématem té knihy jsou památné stromy. A to nejenom kvůli těm samotným stromům, ale také kvůli tomu, že vlastně ty památné stromy jsou většinou spojeny s nějakou další památkou. To znamená se Smírčím křížem nebo s nějakými Božími muky, nebo ta lokalita je sama o sobě nějak historicky zajímavá nebo přírodně zajímavá, takže pokud by si lidé mysleli, že budou jenom památné stromy, tak to určitě ne. Někdy ten památný strom je dokonce jako má takovou marginální pozici a daleko větší důraz je kladen na ty památky právě okolo toho památného stromu. Takže to souvisí i s tou další kapitolou, to jsou například církevní památky nebo i kulturní. A samozřejmě dalším takovým velkým tématem té knihy jsou skály, skalní útvary, které jsou nějakým způsobem výjimečné a jsou s nimi spojeny pověsti a tak dále. Výstavu v galerijní hale nemocnice si můžete prohlédnout po dobu 2 měsíců, tedy do 30. června. Na půď v Brozanech nad Ohří letos vůbec poprvé přiletěl Brozanský drak, tedy dětský festival tance. Akce, která se konala na Brozanském náměstí, návštěvníkům představila taneční skupiny ze širokého okolí, včetně mažoretek. V programu se představila například litoměřická taneční skupina Funky Dangers a místní brozanská taneční skupina Hell Dolls. Ona to není soutěž, je to festival, takže vlastně přehlídka všech tanečních souborů a mažoretek v okolí regionu. Budeme se snažit prostě, aby to bylo i víc do celé České republiky. Momentálně to máme zastoupení 4 měst v kategorii mažoretky. Máme tady 3 taneční skupiny, co se týče hiphopu a street danceu, a večer tady budeme mít 4 skupiny ohnivého žonglování. Průvod se chystá od 7:30, půjdeme od začátku Brozan až přímo zase sem, tady bude potom kapela a celý festival zakončíme ohnivým show, který vlastně vystupuje jak děti, tak dospělí, a všechno to bude ukončení ohňostrojem. Oficiálně to pořádám já s městysem Brozany nad Ohří. Základní škola a mateřská škola jsou partnery, stejně jako LDM Production v Ústí nad Labem, který nám poskytují mediální služby. Bubble Man Litoměřice nám poskytuje ceny pro děti. A celkově vlastně se na tom podílí hlavně skupina Vox Luminas, která vlastně je jedna z těch pořádajících. Není pochyb o tom, že Brozanský drak se líbil. Nadšené z něj bylo nejen publikum, ale i sami účinkující, kteří se shodují, že je důležité tancovat především s chutí a láskou. Já už tancuju od malička a přestalo mě to bavit. No, mě to taky baví a navíc, když tancujete s super kamarádkama, tak je to ještě lepší. No, já už jsem od malička prostě chodila na nějaký pohybový kroužky i ve škole, i takhle chodím na hodně kroužku. A tanec mě nějak jako baví, já si doma v pokoji tancuju všude. Jako já i když jdu nějakým obchodě, tak tam takhle chodím a tancuju se. Mě to prostě baví, naplňuje mě to. Pořádající taneční skupina Vox Luminas o sobě dá znovu vědět 8. a 9. září. Na tento termín totiž na Střeleckém ostrově a v letní kině v Litoměřicích plánuje další ročník dětského festivalu ohně a pohybu Incendio. Krásné baculky CZ a Silná madam pořádají 4. párty pro baculky a jejich příznivce. 20. května v Domě kultury v Ústí nad Labem proběhne módní přehlídka, přehlídka plavek na léto 2017, happy box Richarda Matyáška, ochutnávky dortů a vystoupení transvestie. K tomu všemu bude hrát DJ David Holub a na návštěvníky čeká i překvapení. Více na krásné baculky CZ.
V souvislosti se zlepšováním informovanosti obyvatel zavádí město Litoměřice novou službu, takzvaný mobilní rozhlas. Prostřednictvím této novinky chce zájemce informovat o aktuálním dění pomocí různých komunikačních kanálů. Po jednoduché registraci získá uživatel mobilního rozhlasu automatické doručování informací o důležitých aktualitách ve městě, jako například upozornění na odstávky energií, čištění ulic, pozvánky na kulturní či sportovní akce a mnoho dalšího. Blokové čištění a budeš mít vždy informace z první ruky. Tak na mobilní rozhlas. Vzhledem ke skutečně mimořádnému množství oprav a úprav v ulicích Litoměřic v roce 2017 a s tím souvisejících uzavírek zprovoznilo město na svém webu speciální stránku věnující se právě uzavírkám. Zde zveřejněné informace i interaktivní mapa jsou neustále aktualizovány. Přesná adresa je www.litomerice.cz/uzavirky2017. Země úsměvů, operetní dílo France Lehára, tohoto absolventa Pražské konzervatoře se kdysi jmenovalo Žlutá kazajka. Po několika letech se skladatel rozhodl dílo přepracovat a pod názvem Země úsměvů slavila tato opereta u diváků velké úspěchy. Jak známo, obecenstvu vůbec nevadilo, že opereta nemá obvyklý šťastný konec. Lehár sám prohlásil, udělat v tomto příběhu šťastný konec, to by byla lež. Nejen tento záměr můžete ocenit v Zemi úsměvů na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem ve středu 17. května od 19 hodin. V Domě kultury Litoměřice bude v úterý 16. května od 19 hodin dívčí válka Františka Ringočecha. Dnes již legendární komedie je suverénně nejúspěšnější ze všech her v České republice. Dvouhodinové představení vás přesvědčí, že ač Jiráskovi staré pověsti české známe všichni, ne vše, co Jirásek napsal, musí být pravda. Ačkoliv veselohra začíná netradičně, pohřbem kněžny Libuše, těšte se na zážitek plný nadsázky a humoru. Sám František Ringočech o dívčí válce říká, že ji psal českému národu na míru. Na pódiu uvidíte například Sandru Pogodovou, Romana Skamene, Petra Jablonského a Mojmíra Maděryče. Děčínská kotva. Mistrovství floristů České republiky, nejprestižnější floristická soutěž v České republice. Letošní, již 46. ročník věnovaný výročí narození Josefa Lady s nosným tématem Ladovská zima, se koná ve dnech 17. a 18. května v rámci děčínských slavností a historických trhů májových na zámku Děčín a jižních terasách Děčínského zámku. Floristé vás tímto srdečně zvou na výstavu svých soutěžních děl, která proběhne ve dnech 19., 20. a 21. května na zámku v Děčíně a jižních terasách Děčínského zámku. Základní škola ve Straškově Vodochodech slaví 60 let od svého založení a při té příležitosti pořádá v sobotu 20. května slavnostní setkání bývalých žáků, pedagogů a široké veřejnosti. Přijďte si společně zavzpomínat a nechte se znovu provést školními interiéry. Slavnostní den bude zahájen v 10 hodin na školním hřišti. Následuje bohatý program, který vyvrcholí v 18 hodin taneční zábavou se skupinou Gradace. Na oslavách je zajištěno občerstvení, skákací hrad a prodej upomínkových předmětů. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Tati, když si poznal mamku, to už si měl Golfa. Jo, prvního.
Už jsi byl na cestě, když jsme s ním byli poprvé na západě. Autokemping v Německu. Ty, tati, já ti musím něco říct. My teď s Janou kupujeme taky golfa. Paráda, to se nedivím. Pane bože, já budu děda! Nový Volkswagen Golf. Nyní s výběrem užitečných technologií a nových motorizací. Nečekáme na budoucnost, tvoříme ji. Autorizovaný prodejce Volkswagen Gerhard Horejsek. www.auto-horejsek.cz. Zájezdy od více než 300 cestovních kanceláří s garancí nejnižší ceny a s pojištěním Faktor 100 nabízí Invia Lovosice a Litoměřice. Nejširší nabídka dovolené ve vašem městě. Více na www.invia.cz. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Goethe a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Goethe a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. Nezbylo na vás místo na státní vysoké škole? Chcete studovat psychologii? Nepodařilo se vám nebo někomu z vašich přátel dostat se na psychologii? Poptávka výrazně převyšuje možnosti státních škol a proto neúspěch není nic neobvyklého. Pokud přesto chcete studovat kvalitní školu zaměřenou na psychologii a další příbuzné obory, využijte nabídku Vysoké školy aplikované psychologie v Terezíně. Dne 3. května proběhlo na Střížovickém vrchu v Ústí nad Labem po 20 letech první kolo okresního přeboru v orientačním běhu, který byl pořádán Ústeckým klubem orientačního běhu. Soutěže se zúčastnilo 41 dětí ze základních i středních škol z Ústí i jeho okolí. Účastníci klání soutěžili nejen v rychlosti běhu, ale i v orientaci na mapě, terénu a ve správné volbě kontrolního stanoviště. Sportovní klání si děti užili a pochvalovali. Já osobně si myslím, že tohle byla jedna z takových těch jednodušších tratí, ale i přesto to bylo pěkné, jako i takhle se projít po Střižáku, a takže za mě super. Byla jsem první a mám z toho strašně obrovskou radost. Akorát nás mrzí za školu, že kdybychom měli ještě třetího člena, tak bychom asi dostali i něco pro školu. No. Mně se vlastně osobně ten závod docela líbil, byl pěkně připravený, ale mohlo by to být i delší ta trať. Záštitu nad závodem převzal osobně starosta městského obvodu Ústí nad Labem Kamil Hýbner. Já jsem byl osloven organizátory této akce a byl jsem požádán o záštitu, tak to jsem rád přijal a zúčastnil jsem se. Musím říct, že to bylo moc hezký, protože děcka byly nadšený, protože na takovýhle akce v rámci školních aktivit všichni rádi vzpomínáme, tak je hezký se to účastnit dneska vlastně zase už v jiné roli. No já myslím, že jsme se všichni mohli znova a znova přesvědčit o tom, že scenérie, které tady v Ústí máme, jsou nádherný. Takže když přijeli děti z celého okresu, tak určitě měli na co koukat a užít si to, protože při dnešním počasí to ani nešlo jinak. Pokud byste měli zájem vy, či byste chtěli své dítě přihlásit do klubu orientačního běhu v Ústí nad Labem, navštivte webové stránky www.kobul.cz, kde najdete všechny důležité informace a kontakty.
Památník Terezínci v letošním roce připomíná 70. výročí svého založení. Veřejnost na to upozorní výstavami, poštovními známkami a novou publikací. Jediná instituce svého druhu v republice ovšem připravila také jednu neveřejnou akci, na které byl kromě jiného také jmenován nový ředitel památníku. K tomuto výročí jsme uspořádali setkání bývalých i stávajících zaměstnanců památníku Terezín, spolupracujících institucí a našich přátel, podporovatelů a dalších hostů. Program celého dnešního dne má dvě části. Je to část oficiální, na které promluvilo několik vážených hostí, mezi nimi ředitel památníku Terezín, doktor Munk, ministr kultury České republiky Daniel Herman, který také oznámil jméno nového ředitele památníku Terezín, jímž se od 1.7. letošního roku stane magistr Jan Roubínek. Památník Terezín vznikl oficiálně 6. května roku 1947. Muzeum Geta, které dokumentuje osudy Židů, vzniklo v roce 1991. O 6 let později k památníku přibyla ještě expozice v magdeburských kasárnách. Originální známky a také speciální razítko vydané u příležitosti letošního výročí památník Terezín veřejnosti představí v den ústřední vzpomínkové akce nazvané Terezínská trizna, která se letos uskuteční v neděli 21. května. Výročí založení si bude památník připomínat po celý rok.